Už jste tady? Už jsou tady? Už to vidí? Hezký dobrý večer vám všem divákům televize Baranov, to je naše Markétka, už jste jí dlouho neviděli, ahoj. Ahoj. Ahoj, psali diváci, že se nemáme líbat, tak se líbáme o to víc. Tak pojďte se podívat, jaká sestava se tady krásně sešla. Dneska si budeme povídat o lásce. Moje první otázka cvičná, co máte nejradši? Arnoš Goldflam, Arnoš, co máte nejradši? Z jaké oblasti? Je to na vás. Spánek? Stačí mi, pokleknu, Sandra Pogodová, hezký dobrý večer, co máte nejradši, Sandro? Muže. Je to vidět. Ano, David Suchaříba, David, co máš nejradši? Sex and drugs and rock and roll. Sex, spánek, to začíná být zajímavý. Pozor, někde by tady měla být Linda Finková, ta se ztratila, ona přijde, tady je, hele, dobrý večer, co máte nejradši? Jídlo. Krásná sestava, ano. A je tady i odborník, pan docent Zvěřina. Pane docente, co vy máte nejradši jako sexuolog? A tak kus dobrýho žvance a trochu červeného vína. Myslím, že mě to udělá největší radost dneska. Sexuolog řekne, že má nejradši kus dobrýho žvance. No, já myslím, že dneska to tady bude hodně zajímavé. Svolejte celou rodinu, protože za malou chvíli se na Barandově sejdeme na Cibulce. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vás doma u televizních obrazovek, zdravím vás opět v nabitém pražském divadle u hasičů. Jsem rád, že jsme se opět po týdnu sešli na Cibulce. A dneska si tady budeme povídat, prosím vás, o lásce. Ne, že bychom tu o ní ještě nemluvili, ale dneska opravdu věnujeme náš díl všem nejrůznějším láskám. Je tady doba Valentína, já nevím, jestli to teda slavíte, já ne. Já mám radši hezký český 1. máj, lásky čas, ale je to taková hezká, láskyplná záminka. A povídat si budeme nejen o prvních láskách, o láskách nebo o lásce k penězům, k práci, k vlasti, k jídlu. Uvidíme, kam se dostaneme. Ale na začátek bych se opět zeptal na tu lásku první. Dámy a pánové, přichází první host dnešního večera, pan Arnoš Goldflam. Dobrý večer. Dobrý večer, vítejte u nás. Dobrý večer. Já říkám, opět zeptal na lásku první. Já jsem se před chvílí v šatně ptal na lásku všeobecně, takže tohle možná bude jiná láska. Arnošte, když se řekne první láska, která to byla? Učitelka na základní škole, dívka ve školce, co se vám vybaví? Když to myslíte platonicky, tak to tam o tom si budem povídat až pozdějiš. Takže konkrétně to by mělo být komplet. No já nevím, no čemu vy říkáte první láska? Jestli první láska byla jen ta platonická, nebo jestli berete, že to byla až ta komplet i s mechtlema? Pane Cibulko, mám tři varianty, jo? Povídejte. Tak první láska, to bylo hned v první třídě, to byla nějaká jistá Martička a s tou jsem chodil ruku v ruce do školy. Pak jsem byl dlouho panic a nelíbilo se mě to. Jo. Hledal jsem možnost, jak to napravit a dostal jsem tip na jednu dámu, to bylo v 60. letech, to nebylo běžný. A zbavil jsem se toho panictví, nebyla to láska, byl to teda, jak se říká, sex, stálo mě to 70 korun. A tak jsem teda přestal být tím panicem. Pane Goldflame, já vám do toho nechci skákat, já jsem v šoku, já jsem vás pozval jako prvního, že začneme tak jako decentně, až bych řekl romanticky, za 70 korun to byla nějaká jako profesionálka? Ano, a tehdy to byly velký peníze. Já si právě, jestli to tenkrát byla normální cena, nebo jestli byla nějaká paní v akci třeba, jakože... To byla normální cena, ale paní už byla v akci, teda dá se říct. Ta třetí varianta, to byla skutečná, potom láska. Jako zdarma. To byla láska. No jasně. Ano. Víte, co je láska? No, tak to. Když je to zdarma. Ano, a to jsme se do sebe zamilovali, a to vím přesně, to bylo na výročí Velké říjnové revoluce.
a rozešla se potom se mnou na Mezinárodní den žen. To je smutný. Čili vy se těch státních svátků bojíte, že tam jako může vzniknout něco většího? Teď už ne. Teď už ne? Ne, teď už ne. No. Hezké tři historky. Já nevím, proč mě nějak zaujala nejvíc ta prostřední. K tomu bych se ještě možná vrátil. Jak jste to udělal? To jste jako ji někde schrastil? Někam jste šel a řekl jste, já jsem Arnošt a potřeboval bych zbavit. Kolik vám bylo? 20. 20, no tak to už... No. A asi 2 měsíce. No to už nehraje roli, to už je. A dostal jsem tip od jednoho spolupracovníka, to jsem ještě se nepohyboval v divadelní oblasti, že tam a tam ta dáma má stanoviště. A... Takže to byla nějaká taková jako pouliční. Ale na pěkným fleku, jo? A teď jsem tam teda šel. Ano. Domluvili jsme se. No to mě zajímá, jak domluvili jste se, to jste přišel? No já jsem říkal, že jsem dostal tip a toto, ona říkala, tak pojď. Já jsem jí vykal, ona mě tykala. No. Šli jsme k ní domů a říkám, neměl jsem zkušenosti jenom z literatury. A ona měla takový pokojíček a tam měla lavor v tom a tak, tam lavor. Měla pracovnu. No, no umyvadlo. Ano. No. A ona říká, můžeš se umýt, tak jsem stál, šel jsem, sundal jsem si brejle, umyl jsem si. Umyl jsem si obličej, proběhla akce, zase jsem si umyl ksi. No a šel jsem domů a byl jsem teda lehčí o 70 korun a o tu tíži toho panictví, no. To je ovšem nádherná historka. No. To je krásný. A ještě vám řeknu přesně, bylo to v roce 66. Ano, a vy víte i den, co bylo za státní svátek? Že jak jsem pochopil, vy většinou o státních svátcích... Ne, já jenom miluju, se zamilovávám na státní svátky. Toto jo, takhle. Běžný den. Běžný pracovní ano, den. Ano. Jak pro ní, tak pro vás. Jak pro ní, tak krásná pro mě. Krásná první láska. Arnošt Goldflam, děkuji, že jste tady. A... Laťka je vysoko, co se týče prvních lásek. Uvidíme, co s tím udělá dvojice, která teď přijde a kterou velmi dobře znáte z obrazovek televize Barrandov ze seriálu Ona a on. Dámy a pánové, Sandra Pogodová a David Suchařípa. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer. Ahoj, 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 ahoj. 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 Sandra až tak jako mateřsky se zamilovala do Arnošta, zatímco poslouchala v zákulisí. Já se přiznám, já jsem tady dneska hlavně kvůli Arnoštovi. Já jsem ho konečně strašně chtěla potkat. A samozřejmě absolutně adoruju vás. Absolutně vás adoruju. Strašně je milý to, že jsem na tom nádherném fleku nestála. A další láska tady. Že jsem na tom fleku nestála já. No, vy jste ještě nebyla na světě. Já bych vás o těch 70 nepumpla, miláčku. Ani omylem. Vám bych taky dal 100 nejmě. Já jsem chtěl tady odlišit tu první lásku, řekl bych platonickou, a tu první zkušenost. Arnošt to tak krásně, jak je ten dramatik, tak už to rovnou skloubil, takže budu se ptát rovnou. Sandra, jak vy jste to měla? První láska, co nebo kdo se vám vybaví? Já mám úplně nádherný příběh. Mně se teď s odstupem 20 let se to vrátilo, ta první láska, zpátky ke mně. Protože můj první miláček byl, když mi bylo asi 12, tak jsem se zamilovala do Péti Fialy, který je kominík, což je ještě teda geniální povolání k první lásce, kominík, jo. Tak já... Já teď přesně úplně jsem... Dobytek, já to jaký nebudu... dobytek, kominík, no čistí komín. Ne, já vůbec tady ty tvoje pantomimický náznaky nehodám. Předtím si ten náznak dělal malinko jinak. No. No ne, tak nejdřív vyčistíš komín ze zhora, pak ze spoda. Jo, takhle. No. Chtěl jsem říct, že když to dělal prvně, tak si měl komín jinde, ale... Ne, to je prostě... Ten bude dneska takhle celý večer, na to se připravte, jo? No proto tady... jsme vás pozvali, že jo, taky. No, ale zhoda okolností. Dělala jsem jeden rok na rádiové stanici, kde jsme byli ještě s dalšíma dvouma kolegyněma. Jednu tady dnes uvidíte, Lindu Finkovou. A došlo k tomu, že
Mluvili jsme o prvních láskách a já vyprávím tenhle příběh, jak jsem se kdysi v dramaťáku zamilovala do klarinetisty Péti Fialy, který mě pak opustil, protože Marcela už měla prsa a ještě ne. Pardon, říkala jste, že byl kominík, byl klarinetista. No ale tak, když mu bylo 14, že tak ještě nebyl kominík, to by ho táta ještě nepustil na střechu, tak to on z klarinetisty. On byl nejdřív klarinetista. Ano. Prosím tě už, opravdu. No a Péťa Fiala byla moje první láska. Já to vyprávím takhle v tom rádiu a najednou mi přijde na monitor, tam sedím a přijde mi SMS-ka. Ahoj, Sandro, to jsem já, Péťa, tvá první láska. No to bylo normálně romanticky, úplně dojemný. Kam se hrabou ti současní partneři, jako, že to mě úplně dostalo. Já mu volám, ty tam dal telefonní číslo, já mu volám a bylo. Počkej. Musím zastavit Ukrajince, jedu, abych se nevyboural. A normálně se od té doby scházíme, píšeme si k Vánocům, na Silvestra. Já teda vždycky pro jistotu pozdravuju i jeho paní, aby byl klid. Ale normálně on se vám mezi tím trošku oženil. No, tak... no nevadí, on je určitě šťastnější s tou Adelkou než se mnou. Já bych se hrozný zlobidlo. No ale úplně jako zlatý a fakt se teďka vídáme, je to nádherný takový příběh, se ke mně vrátila zpátky první láska, kominíček Péťa. Davide, prosím tě, ty jsi tady zatím projevoval jenom pantomimicky, co tvoje první láska. No, jedna slovenská kapela zpívá... Já jsem si říkal, že jedna slovenská kapela. Jo, tvoje první láska. Zpívá. Každá láska je vždy prvá. A já si myslím, že to je pravda. Takhle on to dělá, on teď těm holkám vykládá. Ale vidíš, jak my teď všichni koukáme na tebe jako... Co, a všichni říkáme... To mám rozvést? No, ne, tak to už, dobře, tak to už si rozvedenej, ale... Jo, to je pravda. Rozvez tu první, která to byla, jestli to byla, víš, no, jako... Každá je první. Ale to tvrdíš jim, to nás tady nezajímá. Ale když se s ní předtím nevidím, tak je pro mě zase první láska. A kolik těch prvních už teda si měl? Mraky. A která byla ta první? Tak který jsi to řekl opravdu první? První byla... Nebudu jmenovat jak Sandra, ne, tak... ale bylo to na základní škole. S Peťa o tom vím, jsme s Peťou domluvení, že to můžu říct, já už jsem si dala povolení od Peťi. No jistě, tak dej nějaký pseudonym. Já říkej... to povolení nemám, takže nebudu jmenovat, ale každý to ví, kdo se mnou chodil do základní školy, která byla ta první láska v základní škole, jmenovala se Naďa. No, a... nemenovat. A já jsem se s ní ale potom setkal po třeba 15 letech. A jo, čověče. Takže jsem naplnil tu platonickou... Co to je a jo, člověče? Si nedovedu představit jako co? No ne, že jsem naplnil tu platonickou lásku. Ano. S tou Naďou? S tou skutečnou láskou. Prostě si byl za kominíka, no, rozumím. Uvidíme, jak to bude dál. Přichází již zmíněná Linda Finková. Hezký, dobrý večer. Dobrý večer, čau. Ahoj. Ano. Ahoj. Lindo, vaše první láska, co nebo kdo se vám vybaví? Jmenuje se Vítek Modrák, taky ho zdravím a taky rychle zdravím jeho ženu. Natřou ty holky. A okamžitě, že jak to prásknu? No, já to prásknu ráda, to byla fakt jako láska se vším všudy, sakum prdum, i první láska, i první se vším, jak říkám. Ano. A do dneška se občas stýkáme, občas se vidíme, i s jeho ženou má 3 děti a je to bezvadný chlap do dneška. Takže jsem šťastná, že jsem ho potkala a nemůžu se stěžovat, že ta první láska byla špatná. Jako, že by se zkazila tím, že jste se nakonec vzali. Takhle je to i lepší nakonec, jo? Tak jsem to nemyslela, ale ani jsme se třeba bývali nemuseli rozejít. Jako, kdybych třeba byla v této době a v těch zkušenostech, tak bych takovýhle chlapa třeba nepustila. Ale tenkrát mi bylo 16, že jo? Tak ano, to... ano. A ano. Teď už i víme, kdy poprvé, Linda, tak. Dobrý. No. Ne, mě se líbí, jak taky... 16 a pár měsíců. No, ne, to je... Já jsem si říkala, jak vy jste to počítal, že vám bylo 23 měsíce, že jste na to musel teda hrozně čekat a hrozně si to pamatujete. Kluk si dělal čárky. Lindo, já vám něco řeknu. Za našich časů se začínalo ještě později někteří, jo? To nebylo, jak dneska tady ti mladí dobrodruzi v 16. Kolik tobě bylo? Mně kolik bylo, když jako poprvý? Ano. 14. No to je až... No to je hrozně. Ale pak zase 4 roky nic, že? To není jako, že potom pravidelně každý den...
Ne. Co to je jednou týdně, viď? Ale... Ne, pak 4 roky a stal fakus. Se z tebe takovej zhýralec a člověk si říká, jestli vůbec k tomu mělo dojít. Jestli radši neměl zůstat tak, jak byl. Na Cibulce se dnes ještě dozvíte, co mě podle sexuologa Jaroslava Zvěřiny čeká. Když vysedíte kachničku, já, když ji vysedíte. A s Arnoštem Goldflamem dojde i na rozcvičku. Prosím tě, když skáčeš dolů, tak musíš zapérovat. To jsme se učili ve škole, že jo? Zůstaňte s námi až do konce. Dámy a pánové, dnešní pořad jsem si představil jako takové decentní až místy romantické valentinské povídání o lásce. Přidám valentinské. Vidím, že sestava proto není úplně ideální, proto měním téma, pojďme se rovnou bavit o sexu. Dámy a pánové, přichází rovnou předseda sexuologické společnosti, ten vám řekne všechno, ten vás rozebere teďka, ten určí diagnozy, rovnou si vás objedná. Dámy a pánové, docent doktor Jaroslav Zvěřina. Dobrý večer. Posaďte se u nás, posaďte se vedle mě, pane docente, vy jste tady jediný normální, to zatím vypadá. No, to vy není tak jistý, že? Že byste teda trumfnul ještě pana Goldflama i pana Suchařípu, to já nevím, ale... Ne, tak víte, sexuolog je člověk, který hledá problémy tam, kde lid obecný nachází potěšení. Takže... Já jsem vás představil, jako vy jste teda předseda sexuologické společnosti, ano, v Česku. Je v Česku někdo vyšší přes sex než vy, nebo vy tomu šéfujete? No tak, když to vezmeme přes medicínu, tak asi nikdo vyšší, ale to je medicína, sex není o medicíně. Ale to je, vy jste prezident pro sex česky, vy víte. Sex vztahy. Někdy je sex důležitý i z hlediska takové, řekněme, nauky o choromyslnosti, protože... A s tím já souhlasím. To s tím souhlasí ten pravej. Sexuální emoce přece jsou zdrojem toho, čemu říkáme iracionalita, blbost, bláznivost. Erasma Rotterdamského by měli všichni zamilovaní. Erasmus, říkal Sandro, to si ne, to je povinně. Něco jiného. Ne, ale to je vlastně pravda. To je pravda. To jsem si nikdy vlastně neuvědomila. Proto jsem pozval pana docenta, abychom to vrátili do té intelektuální roviny. Když si je vezmeme postupně, poslouchal jste vzadu, že jo? No nepochybně. No. Mě tam zaujalo ten nízký věk některých při začátku pohlavního styku. Ano, nízký věk některých. Řekl bych jenom, aby to tady nevypadalo, že je to v národě českém zcela obvyklé, není. Jenom několik málo procent lidí zahajuje sex před 15. rokem života. Jo. A taková ta střední vrstva, někdy mezi 17. a 18. rokem. Takže do 18. ještě o nic nepřišli. A řekl bych, že zejména pro dívky a ženy je sex zahájený příliš brzy, ne příliš výhodný, protože ty mladé holky tam někdy zbytečně moc investují jednak citů a jednak svého, i řekl bych, zdravotního potenciálu. Mně to pak zpětně taky došlo, ale to už bylo pozdě. Jo, takže říkal bych, že nemají lidi zbytečně spěchat, není jasně, to k ničemu jasně. Dobré. A teď nemluvím o trestním zákoníku, že jo? No, jakože měl Suchaří prolomen dvakrát. Do dneška sedět, no samozřejmě, to my víme, ale to už je promlčeno, protože když ti bylo 14, tak za už je to... Ona ne. Jak to? Když jí bylo nějakej 18. A Davida by bylo A vidíš, 14. Jak chyce jsem to z tebe dostal? No. Ty jsi to zatím. Jsem se začal bát, že ještě by mě mohli zpětně tady v tom státě. Ona 18. Úplně všechno. Teď jste mohl tvrdit, že šlo o dětskou sexuální hru, že partnerce bylo 13. Ne, já myslím, že to je v pohodě, že ona už nežije, ne? Ne, to je sestava. Oni mi říkali, že můžu v našem pořadu přitvrdit, ale nevím, jestli mysleli úplně tohle. Pane docente, já doufám, že žiješ. Vraťme se k těm prvním láskám, k té romantice, kterou tady zatím máme. Bývá běžné, protože vy jste samozřejmě i psycholog, psychiatr, že si člověk vezme tu svoji první lásku, nebo to vyjde málo, když je to opravdu tak? To je v našich kulturních poměrech velmi nezvyklé, ale podaří se to některým. Jo, stane se? Určitě. Stane se? Jaká je tam rozvodovost u těchto prvních lásků? Já myslím, že standardní, to znamená vysoká. Ale rozvodovost není tak podstatná. Já bych jenom ještě chtěl pro upřesnění říct, ano. Že my nemáme o těch láskách úplný přehled, že láska se těžko definuje. My víme, co je to první zamilovanost.
Ano. A to je taková ta erotická fascinace, která se vyskytuje se začátkem puberty. A nemusí to být samozřejmě konzumovaná záležitost. Takže to může být ta učitelka ve škole, ten tělocvikář. A dokonce bych řekl pozor, že oni, jak to nejsou konzumované vztahy, tak o to jsou vytrvalejší a intenzivnější. Takže konzumace tu první lásku konzumace zahubí. Každou lásku zahubí, ale někdy ta konzumace rychleji, než ta nekonzumace. Ne, proboha. No? Můžu se zeptat pana... Proto řekl bych, tady... že je to přírodní zákon, že to není nic, co by jaksi bylo potřeba nějak dokazovat. Kdy vy sám jste poprvé konzumoval? No někdy mezi tím 17. 18. rokem, já jsem statisticky ano, až podle tabule. Umírněnej člověk. Ano, a tady pan Goldflam, jak chudák na to čekal, ještě za to zaplatil. To je taky běžná záležitost, že ta první zkušenost je placena? Není. Není. Není, ale ne, může se to ojedinělý v mé to generaci. Není časté. Neli úplně sám. Vy jste si myslel, že jste divnej, než jste potkal pana Suchařípu. Ale, pane docente, dá se to nějak vysvětlit vědecky, chemicky, co to vlastně je to zamilování? Ta láska na první pohled, jako co se v tom těle děje, že teď někdo přijde a ve mně začne něco tam vytryskne? Ano. Znáte Konráda Lorence a jeho práce o ptácích? Už jsme se dlouho neviděli, ale... On první, když vysedíte kachničku... Já? Když ji vysedíte... A ona první, co spatří, tak spatří vás, tak si do toho mozku vtiskne, že vy jste ten její rodičovský máma. Ten a ona za váma pořád chodí a tak. Ten člověk, který se zamiluje, se chová dost podobně. Něco se mu tam v tom mozku zblázní a on potom toho člověka vidí v lepších barvách, že jo, no. Zdůrazňuje jeho pozitivní kvality, ty negativní vůbec nebere do úvahy, no a to je ta zamilovanost. No. Jo. Já už teď spíš začal zajímat, proč já bych měl vysedět kachničku. Když vysedím tak kachničku. Potom můžete popsat ten zvláštní duševní stav. Můžu se k vám taky objednat, protože... Ale... Až vysedím kachničku. A... Vy byste taky měl zajít Cimickýmu, víte? Jako... A pane Cibulko, jenom se chci na okraj zeptat. Na kachničku. A to byla vaša první kachnička? Další věc, která s tou láskou souvisí. Jakou největší šílenost jste pro některou ze svých lásek udělali? Arnošte, co jste udělal z lásky? No, moje paní... Ta současná. Současná. Oni to moji kamarádi znají, ale to nevadí. Však my jsme zatím se tak neskamarádili. No, tak už. Můžu to... Já jsem byl s mou paní... na výletě v Krumlově. A to jsme spolu chodili, to je před skoro 18 lety, tak jsme spolu chodili a přišli jsme tam, co je to otáčivý divadlo a chtěli jsme pokračovat dál na výlet. A já jsem říkal, no to se nebudeme vracet, to bychom museli celý obcházet a to vypadalo, že tam je nízká zítka, no tak... vlezeme na tu zítku a seskočíme, jo, to nebude. A tak, a teď jsem říkal, ale prosím tě, když skáčeš dolů, tak musíš zapérovat, to jsme se učili ve škole, že jo. A tak ona vylezla, seskočila dolů, všecko v pořádku, teď jsem já druhej vylezl a teď jsem viděl, že z druhé strany je to teda vyšší, jo, ta zítka, že je to tak 2 metry. A tak jsem se tak připravil, seskočil jsem, teď jsem chtěl jako zapérovat, tak jsem tak zapéroval a jak jsem péroval, tak jsem si ty 2 prostředníky vrazil tady do stehen, jo, tak, a oba jsem si zlomil. Pak jsme si koupili 4 ledňáčky a žena mě udělala takový dlahy, ovázala, udělala mě takový dlahy, no a nemusel jsem k lékaři.
a víc bych udělal pro mou paní. Já chápu. Ne, já vždycky se ptám pana Goldfama jako prvního, aby chudáci vždycky laťka je tak vysoko. Protože já na rozdíl od nich nelžu. Co vy jste si lámala, co vy jste provedla z lásky pro někoho? Ne, mě tohle, to se omlouvá, mě teď úplně se vypařilo všechno, jsem si jenom uvědomila, jak si můj tatínek takhle zlomil v obě nohy, ale souvisí to, byli už s maminkou svoji a tatínek, když my jsme byli malinký, tak byli čerstvě svoji s mámou a táta jako jezdil po kavárnách a hrál na piano s kapelou, prostě jako barovej muzikant. A takhle jednou večer, že vyrazí a že teda jde hrát a máma, že ne, že už toho má dost, toho lauzrování po těch barech, po večerech a tak, že ho nepustí. Zamkla dveře od bytu a teď měli teda tu výměnu názoru, že muž a žena, co je potřeba, co není a to. A otec zakončil větou, nepotřebuji chodit dveřma. Upozorňuji, že naši bydlí v domě, který postavil můj pradědeček a bydlej ve druhém patře. On se pověsil z balkónu, což už měl od kdysi vyzkoušeno, že to pověsil se v kožichu v únoru. Takhle ty papaše se pověsil z balkónu a věděl, že dole v prvním patře pod oknem je kulatý klepač, na který když doskočí nožkama a odrazí se, tak už to má jenom kousek na zem. No ale na ten klepač mu scházely ty dva centáky. A ten klepač, protože byl kulatý, tak se protáčel samozřejmě. No, tak on se pustil, doskočil teda na ten klepač, ten se protočil, on takhle zahrabal, že v těch animovaných filmech. Spadnul dolů a co čert nechtěl, samozřejmě křup a noha, že jo. Ale teď bylo nádherný, jak přesně máma nahoře mu nadávala, ale říkala, ale v ten moment slyším klapání takhle po schodech, už běžela dolů, že starostlivě, že co je. Teď ho tam, tak ho začala tahat nahoru do bytu, tam ho teda vytáhla, ve finále zjistili, že má zlomenou nohu. Přijela sanitka, odvezli do nemocnice, zasádrovali, odvezli domů. Za půl hodiny táta leží, říká, ty Evi, mě i ta druhá noha, čověče. On si zlomil obě při tom páru z toho balkonu, takže další asi dva měsíce seděl doma takhle, že jo. A máma byla šťastná, že nemohl nikam, že jo. To je krásný. No pochlup se, co ty děláš z lásky? Co jsi tak jako proved někdy, nějakou takovou věc? Ono to nebude tak vtipný ani jako Arnošt, ani jako Sandra, ale je to pravda. Arnošt říkal, že tady lžem, ale no. Je to fakt pravda. Takže to bude pěkná prasárna, zacpejte si uši. Ne. Sandruško nebude, protože můj nynější vztah se zakládá na tom, že my jsme oba pro sebe udělali strašné věci. A tvůj nynější vztah, to je předpokládám, to je první láska. Se dnes vdává. Ne, doufám, že ne. Ona je z Rožná pod Radoštěm a já jsem z Prahy. A my jsme 7 let za sebou jezdili na tuhle vzdálenost a ten vztah překlenul tak daleko, že ona dneska bydlí se mnou v Praze, už 9 let. 7 let jí to trvalo, než ho přesvědčila, aby jí konečně dal klíče od bytu. 7 let musela jezdit. 7 let každá jiná už by se na to vykašlala, ale 7 let to vydržela. Dnes vám ještě prozradíme, jak to mají zatím u Goldflamu se sexuální orientací. My jsme doma teda, jak se říká, heterosexuál, normálně, jo, ženy, muži, zatím to není jinak. A jaké problémy může mít začínající zpěvačka z Domažlic? Bohová, zvídala, nedočkala se zdá. Tak za mnou kytaristi, doma, jste se mohli počurat smíchy, když jsem to zpívala. Zůstaňte na Cibulce až do konce. Lindo, jste na řadě. Co vy jste provedla někdy z lásky? Tak já vím, že jsme za sebou s Geniou jezdívali, my jsme každý hráli různě po celé Evropě, tak já jsem za ním cestovala vždycky do Švajcu, on za mnou cestoval nahoru do Německa, když jsem tam hrála, to byly cesty třeba 1100 kilometrů a vím, že jsem to jednou jela i se zlomeným kotníkem, pravým, a to jsem musela šlapat na pedál celou dobu, tak to jsem šílela bolestí, ale samozřejmě, že asi jsem měla vyplavený nějaký ty endorfíny nebo hormony, že mě to tolik nebolelo. Ale ty jsi mě zase navedla na ty rodiče, jo. No. To udělal můj druhý tatínek. Když jeli, on byl klavírista u Hanky Zagorový. Hanka Zagorová. Tatínek? No druhý tatínek. No, mám prvního otce, ale žila jsem celý život s Miloškem, který byl klavírista u Hanky Zagorový. A Hanka Zagorová zpívala šanzony, takže klavírista je strašně důležitý. No a oni jeli na kšefty, na takovou šňůru, jeli do Polska, celá kapela, včetně Hanky Zagorový, a jeli vlakem. A on se po cestě přiopil, samozřejmě, jak se jelo tím vlakem, a v Ostravě v noci si vzpomněl, že maminku šíleně miluje, a nikomu nic neřek, vystoupil
a počkal si na další vlak a přijel zpátky domů. A oni přijeli do toho Polska, ta celá kapela, bez toho klavíristy, ale hráli ty šanzony, že jo? Takže oni to odehráli s basou a s kytarou a s bicíma celou tu šňůru, protože Milošek prostě jel za svojí manželkou, že jí miluje. To mi přijde docela jako fajn. To je romantické. A do dneška tomu říkají Ostraváček, takzvaně. Pane docente, co vy jako odborník, tak vy máte nastudováno, tak vy předpokládám, jste asi žádný šílenosti z lásky nedělal, nebo vy jste ze svou paní jak dlouho? Šílenosti ne, no já nevím, 40 let nebo tak nějak, ale jednou se mě podařilo udělat pitomost, byl jsem v základní vojenské službě, naštěstí co by doktor, takže to bylo potom jaksi trestně právně hodnoceno velitelem líp, ale prchnul jsem, dopustil jsem se, tenkrát se tomu říkal nedovolené opuštění posádky. To už nevím, jestli to ještě znají vojenské řády. Já jsem viděl seriál Chlapci a chlapy, tak vím, o čem to je. No. Takže jsem si to užil s tehdejší láskou, ovšem potom to byl problém, protože bylo potřeba to nějak jako vyžehlit. Jo, no tak to není zas tak, to, ale taky romantická. A to jste byl už ženatej, nebo? Ne, to jsem ještě... Po letech to já bylo... nevím, za kým jel. No. Jo, byl na vojně, byl ženatej a kdo ví, za kým jel? Jo? No. A přišel, jsem mu teďka pomohl, Arnošte, no. To je nezvadný, no. Ne, to není to tak zlý. No už jsme dneska potěšili víc lidí, ty vaše první lásky z těch základek, ty klarinety, ty saxofonisty. Dneska večer bude ve spoustě domácností opravdu veselo. Táto, mámo, žil za tebou ten zvěř na táto. Ona řekne, některé věci se musí interpretovat. Ano. Pane docente, za vámi tady chodí do ordinace se lidé radit s nejrůznějšími problémy. Řekněte mi, mění se ty problémy, že třeba něco jiného řešili v 70. v 80. letech a dneska v 21. Určitě, století? Když já jsem začínal ze sexuologií, tak nebylo obvyklé, aby mě přišli manželé a manželka přivedla mužskýho a řekla, pane doktore, dělejte s ním něco. On celý noci čučí do počítače a sleduje tam ty čuňárny a na sex nemá čas a náladu. Jo. To jako dřív nebejvalo tohleto, to je nová posedlost, která se objevuje až poslední roky. A to je teď velký problém? No, neřek velký problém, ale dost obvyklý. A jak to řešíte? Teď zrovna ano, ať tady i něco poradíme. Ne, mě by to zajímalo, že já jsem přesně tohleto slyšela od spousty svých kamarádek, říkají, no na mě nevleze, ale na počítač furt, člověk. Je to moderní mánie. Aha, taky máte, jo? Ono těch internetových průšvihů je víc, třeba takový to randění po sociálních sítích, svádění nezletilejch a všelijaký takový vydávání se za někoho, kdo nejsem a tak, ale tahle ta posedlost má hodně společného s tím, v těch 60. letech nebo 70. se čas od času stalo, že přišla paní taková starší a přinesla kufr. Jsme to odebřeli, tak tam byly Playboye a takový ty erotický časopisy. Tenkrát to nebylo obvyklý a říkala, pane doktore, mně zemřel manžel a podívejte, co jsem mu našla pod postelí. No, takže ono to tehdy existovalo zřejmě taky, ale nebylo to tak zřejmý a nebylo to tak častý. Ono to bylo taky drahý, tenkrát sehnat Playboye, to nebylo možný za pár šupů. Jo, no to možná pan Goldflam, ten by věděl, ten ví ty ceny, jak tenkrát byl v těch 60. letech, že... Já vám řeknu, v tomto směru já jsem šel vždycky za, bych řekl, reálnem. Já jsem na to nebyl, na ty časopisy, ani na ty seriály. My nemáme vlastně dneska ani televizi. Nemáte už dva roky. Jo? Super. Takže já to tak chodíte vlastně... do kina? Občas jdeme do kina. A už jste viděl Nymfomanku? Ještě ne. Ale vy jste neporadil těm dámám, které mají ten problém, který jste tady nastolil. Muž tedy zírá do počítače, ona tam už v župánku pohozená, navoněná a nic. Je to zajímavé, těmhle mužským většinou pomáhají moderní antidepresiva, protože ku podivu ne, že zvýšej, ale sníže jeho sexuální takovou tu vzrušivost. Ano. Takže on přestane blbnout s tím počítačem. Ale už nemá chuť ani na ní. A ne. On většinou, jak přestane blbnout s tím počítačem, tak se mu vrátí ta chuť k tému. No. Začne zase blbnout s manželkou. Já myslela, že ty antidepresiva dáváte tý ženě, aby jí to nevadí. Ne, ta už je většinou bere, když přijde. Hele, já jsem asi úplně blbej. Ale zeptej se klidně, pojď. Jak jako blbne s počítačem, ty.
Já tomu nerozumím. No kouká. Ale ne. Ty ruce máš položený v ten moment jinde, ale díváš se na monitor samozřejmě. A jestli ta paní, co přišla za váma, že ten muž prostě sleduje to na tom, jestli to nebyla ta, co se krátce předtím prohlíží v tom zrcadle a říká, no to ti teda přeju. Ale nemám ten pocit. Ne? Nemám ten pocit. Dokonce některé ty ženy, a většinou jsou to ženy poměrně mladý, protože ty mužský, který jsou takhle fixovaný, taky nebejvají příliš odrostlí, řekl bych. A ty někdy nažárlej na tu pornografii, jako mají pocit, že ten mužský to hledá. O tomhle se bavíme. No, jasně. Já furt byl dnes počítače. No. Mají porno česky. No. To je dobrá věc. Pane docente, tak v dnešní době, a vidíte, zase od těch romantických lásek jsme zase u toho sexu, ale mně připadá, že už veškerá tabu padla, že už se vůbec může mluvit naprosto o všem. Třeba ta debata, a to vy jste taky komentoval, o tom třetím pohlaví. Já jsem to nepochopil, že buď je teda chlap nebo ženská, ale fakt to jste nečetli, že i v Německu už dělají jako u pump a tak jako třetí třeba toaletu a tam chodí, kdo tam chodí? No to nevím, já jsem tam nebyl. Před lety to zavedli Australané v nějaké letecké společnosti, protože prohlásili, že přece mezi námi nežijí jenom muži a ženy, ale také nějací lidé, kteří se nedovedou zařadit, a zřídili takovou zvláštní kategorii leteckých cestujících. Ano. Já jsem teda pátral, jestli zřídili v tom letadle taky třetí toaletu, ale to prej ne. Ne. Ale to je jasný, ale tam chodí chytrý, že jo? Protože je tam prázdno. No. To je jasný. A já bych měl dotaz, jestli můžu, jo? Protože my jsme doma teda, jak se říká, heterosexuál, normálně, jo, ženy, muži, zatím to není jinak. Ale chodíme na stejný záchod. Jo? Tak to už teď nepůjde, tak jsem se chtěl zeptat, jak vypadá ten třetí záchod. Protože vy mluvíte o něčem a na tom hajzlíku jste nikdy nebyl. No. Jo? Já nevím, pisoár se splachovadlem, nebo já, nějaký je to kombinovaný asi, nebo to jsou říct, úvahy, protože teore, teda. Jako nemáte tu zkušenost, vy máte tu zkušenost. No, nemám. Já jsem se jenom dočet, že někde v Berlíně něco takového zřídili na veřejných toaletách. A já tam teď pojedu, tak já se mrknu. Já jedu teď do Berlína. To, ale vyfoď to, jdi tam. Ale nevím, jak se vám podaří se vydávat za toho mezi. Aha, vidíte, to jsem ještě, vy jste rychlejší na to. A co myslíte, že ta, až tam Sandra půjde, taky někdo vyfotí a dá to do novin. No jistě. Že ta hajzlbába to kontroluje, co kdo má. To je pravda, ona nemá nárok, to je intimní záležitost. No někdo by to kontrolovat měl. Tohle je večer plný romantiky. Opět to vrátím k té romantické vyznání lásky. Stalo se vám někdy, že někdo pro vás udělal něco, když je ten Valentín tady tenhle týden, že co vám vyrazilo dech opravdu? Puget růží nebo něco takového? Ne, ale teda zažila jsem neuvěřitelnou historku, kdy mi jeden kluk vyznal lásku, ale bylo to na 1. apríla a on mi to pak řekl, apríl! Ale já jsem se chytla před tím, že jo, on vyznává, já jsem začala tát. A on chvilku počkal a pak říkal, apríl. To je hrozný. To musel být hrozný cynika hajzl. Ale on je vtipný, já se s ním doteď kamarádím. To musel být někdo jako David. Že? No. Že jo. Jestli on to nebyl David. No, taková pomáha. Davide, tobě jako cynikovi, vyznal nějaká ženská lásku tak jako, že ti to fakt dostalo, že něco pro tebe udělala, nebo já musím to že i ty jsi zjednul, já nejsem vůbec cynik, já jsem velmi romantický. Duše. To jsme pochopili, to už. Tady se skrývám za Vesoně. Ty se zároveň i stydíš, jakoby. Takže já, no a potím se. Že ty jsi křehká duše. Velmi, velmi. Jo, a to je právě normální krunýř. To je normální krunýř, to je normální obrana, protože tady sedí strašně moc lidí a přece tady nemůžu odhalovat svoji romantickou duši. Jo. No tak odhal aspoň na chvíli nějaká romantický co moment. Duši si nech schovanou a odhal.
Pro dnešek mi bude stačit romantická duše. Co jo, co jsi někdy dostal nějaký dárek, nebo... Něco, co jsi tak zíhnul. Snídaně připravená tam, vejce. Já nevím. Vždycky my jsme málo originální, veď? My si vždycky koupíme prádlo a myslíme si, Bůh ví co. Ani to ne, snad. Ani to? Ani to tě nedostane, tak co už by to muselo? Já nevím, já přemýšlím, co by, co jako za takovou nějaký hezkou vzpomínku, jakou mám, nebo... No? No, každý den mám hezkou vzpomínku ráno, když se zbudím. To je pěkný. A na co máš vzpomínku každý den? Že je zase hezký den, že jsem živej. Já bych to rád dělala ráno, on to nechce takhle říct. No, no tak. Přesně. Sandro, ty už o mě úplně všechno víš. Jo. Takže ráno, dobře. Lindo, u vás určitě něco, také to najdeme. Tak ne? Já jsem zažila i od toho svého chlapa, co teď mám třeba na posteli klasika, prostě růže, otrhaný plátky, srdce, tý postele samozřejmě cestička z růží. Takovýhle věci. Do postele snídaně, těch jsem dostala mraky od různých chlapů. To je klasika. Ale co první si pamatuju asi ve čtvrtý třídě, jak se posílaly takhle ty papírky mezi lavicema, tak moc pozdravuju Davida Šráma, který už jsem pak od toho... Další rodina, neboj, kde neboj, to dneska bude. Od té doby nikdy neviděla, prý má teď strašný fousy. To je jedno. A napsal mi papírek, úplně mi pak bušilo srdce, když jsem si to přečetla, že to mi bylo nevím kolik, 8, 7, no hrozně málo. Tam bylo napsáno, Lído, když jdeš, tvoje nohy šumí jako osiky ve větru. To já jsem byla úplně celá rozklepaná, on tak na mě jako koukal přes ty lavice, jakože dobrý. No a do dneška si to pamatuju, vidíš? Já teď se těším na chvíli, až za chvilku budete zpívat, že si to poslechneme, jo? Jak zašumíte tady krásně, jo? To už neplatí. Ale vy jste řekla, že je naprosto běžná romantická věc, okvětní lísky tady dámy zjihly, protože maximálně tak dostali opadanou růži a byly tam tak ty lísky. Jak to vypadá, to jako přijdete domů a tam jsou naseto lístky. Jo, to bylo vo Valentína zase, že byly zapálené svíčky a že byly takhle poházené ty růžičky a tam bylo zase udělané nějaké srdce. A zase ta cesta k té posteli? Doma to nebylo cesta k posteli, že tam u toho byly děti. Ale jinde... předtím to bylo v hotelu, jo, a to byla cesta, že jsem to nemohla jako minout. Aby to bylo jasný. No. Od co jde. Ale a víte, že já jsem včera jela na zájezd do Ostravy a na benzinové pumpě koukám, je taková novinka. Já na to čumím a tam napsáno, tato květina je nějak speciálně upravená, je živá, nevypadalo tak samozřejmě, vydrží minimálně 3 roky nějaká záruční lhůta. No to jsem taky viděl, takový krabici. Ta nebohá růže v nějakým takovým plastovým sajrajtu a teď to vypadalo vosku, taky... Ve vosku, myslím, že to a co je. To dělají a je s těmi kytkama? Já jsem si říkala, ta kytka, oni tam píšou, nepotřebuje vodu, nepotřebuje slunce, vydrží 3 roky záruční lhůta. A je živá. Říkám, to, ano, tohle kdyby mi nějaký muž dal, tak ho tím asi umlátím. A to taky právě nejde, protože musí vydržet 3 roky. Tím se ani zmá ženu, ani květinou. Ano, ani ho tím nebude. A to je romantická cesta. Ale za pár let to bude taky, přijdete, že jo, domů a tam bude ta cestička k plotně. Úplně jinam. Úplně jinam. Ven z baráku. Romantická duše, David Cuchazupa. Romantická duše. Ty se opravdu nezapřeš. Ano, a na konci bude koupená jízdenka do Rožnova zpátky. No a vážně. Možná žádná jízdenka zpátky koupená nebude. Jo? Ne. Arnošte, vy romantiku, něco takového stalo se vás, že jste zjihnul, co pro vás udělala nějaká žena? No já jsem spíš vlastně to obráceně. V Brně jsme měli kamarádky, 2 sestry. Dlouhý černý vlasy, temný oči, štíhlý, takový tajemný. Obě se věnovaly výtvarnému umění. A krásně malovala ta jedna a my jsme je všichni milovali, každý teda jednu nebo druhou. A já jsem nebyl moc odvážný a podařilo se mě přesvědčit, že půjde se mnou do kina ta, co jsem jí milovala. Přišel jsem k ním a ona ještě nebyla doma. Maminka mě pustila teda dovnitř a já jsem nakoupil několik kytiček, takové štos sněženek. A teď jsem to tam rozhodil po tom jejím pokojíčku a tak dále. A u dveří samozřejmě jsem si sundal boty a oni měli kočku takovou perskou a ona se jmenovala Sýta. A
Když ona přišla tady, tato milovaná bytost, tak byla úplně okouzlená, ale mezi tím, co teda jsme vyměnili první tři slovíčka, tak se mi ta kočka vyčurala do boty. A to tak smrdělo, že jsme ani do toho kina nemohli jít. Botu jsem vymýval několik týdnů, jo, a musel jsem ji pak vyhodit. No, takže já jsem začal romanticky a kočka se mě za to pomstila. Přebyla ty konvalinky, no, prostě. Přebyla, no, konvalinky. Jo, možná, že to byly konvalinky. To je o to, a nebyla, no, jste to vy? Neměla jste... Ten já jsem vám do boty dočurala. Já jsem přes chvíli už si tak říkal, a teď řeknu, a na závěr konečně ta romantika, zase se to zvrhlo aspoň. Já tak myslel, Arnošte, že jste kvůli tomu zůstali v tom pokojíčku s těma sněženkama. Rodiče tam byli, rodiče. Ale ona neměla o mě zájem. Jo, takhle. No. To, na chtěl jenom zaplatit kino. Ne, ani to ne. Nic. Byla imunní. Jo, já říkám, tohle nechci. Má je pochcaný boty od kočky. No. Romantická duše. To je taková hezká tečka. Jsme u té romantiky, Lindo. Ne, mohl bych vás poprosit, abyste rozšustila své osikové nožky, přišla a zaspívala. Určitě to udělám a bude to písnička, kterou mi otextoval Vašek Kopta. A jenom chci říct, já jsem z Domažlic. A než jsem přišla do Prahy, tak já jsem mluvila takovým tím klatovéckým dialektem, že jsem tak jako kvékolo. Jo. A to určitě vždycky, když slyšíte nějaký reportáže z Plzně, z Klatov, z Domažlic, tak všichni takhle zpívají, ne? A všichni takhle mluví. A já jsem takhle mluvila a byla jsem zpěvačka. Přišla jsem do Prahy a on mi napsal text na tuhletu písničku. Ta písnička se jmenuje Taková je ruka tvá. A je to váhavá, zvídavá, nedočkavá se zdá. A já, když jsem začala váhavá, zvídavá, nedočkavá se zdá, tak za mnou kytaristi, ty se mohli poučurat smíchy, když jsem to zpívala. Tak si mě teď představte před 20 rokama, když jsem přišla do té Prahy, nebo před kolika, jak to muselo vypadat na těch koncertech, když mě lidi slyšeli zpívat tuhle písničku. Kvékové. A teď mě napadá, my bychom možná raději poprosili o tu původní verzi, než o to si já, víte co, a já kousek dám, to je pravda. Výborně. Ideálně, tady u nás na Cibulce Linda Finková. Váhavá, zvídavá, nedočkavá se zdá. Přítulá, taková je ruka tvá, co zůstává, co má se stát a co čas má si vzít. V úvahách chodí vám spát, když je ouška musíš mít. Je to jako by průda mě spálil a svých mi zahřál. Cíl se vzdálel, přitom byl blíž a mával, tak jako by sváděl svě růží, já vím. Pod kůží tě mám strávená, schoulená, někdy zdám se vám. Kdo mě zná, ví, že jména na zdech domů patří nám, jen nám, jenom nám, jména na zdech patří nám. Jenom nám, jména na zdech patří nám. Kdo mi za vinu dává tvůj zájem, ten pravdu bývá, létám v rájem a pode mnou vítr zpívá, tak jako by sváděl si je růži, já vím. Pod kůží tě mám véhové, svíravé, a nejvočkové zůsté. Přítulné, dlouhové, takové je ruka tvé, vždyť je nik už snem. Takové je ruka tvé, vždyť je nik už snem. Trochu plaché, ale tvé, vždyť je nik už znám. Takové je ruka tvé. Thank you.
Rita Finková. Lindo, měla jste někdy s touhle písničkou takovejhle úspěch? Takovej úspěch jsem ještě neměla. Tohle fixujte. Dámy a pánové, našimi dnešními hosty byli Linda Finková, David Sukaříba, Sandra Fedorová, Arnoš Goldflam a pan docent Jaroslav Zvěřina. Mějte se krásně, hodně lásky a doufám, že se opět za týden sejdeme na Cibulce. Mějte se, dobrý večer. Je, počkejte. Využijem toho, když tady máme takovou kapacitu. Noc je ještě mladá, teď jsme vás naladili těmi historkami, tou láskou. Pane docente, nějakou takovou radu pro dnešní večer, pro všechny ty, kteří... Mohli to být pro zamilované, tak ano. Bych řekl, aby se lidé nenutili do racionálního uvažování, jde-li o sex a o lásku, protože některé věci se holk musí dělat z blbosti. To je dobrá rada. Mějte se krásně a za týden na shledanou.